Jak si na Zonky půjčíte levněji než v bance? Je to snadné. Díky tomu, že Zonky funguje online, umí být levnější než klasické banky. Stačí vám internet a 10 minut. Vyberete si, kolik chcete půjčit a kolik můžete splácet, i na jak dlouho půjčku chcete. Vyplníte pár údajů o sobě, abychom vám mohli co nejlépe spočítat úrok. Nahrajete dva doklady, ať víme, že jste to vy. Náš úrok začíná už na 2,99% a kolik přeplatíte, se dozvíte rovnou. Když se rozhodnete, smlouvu podepíšete sms -kou. Po podpisu smlouvy vám okamžitě pošleme peníze na účet. Poté vaši půjčku nabídneme investorům, kteří budou vydělávat na úrocích stejně, jako to dělají banky. Je to anonymní a vaši půjčku to už nijak neovlivní. Každý měsíc splácíte domluvenou částku přímo zonky. Předčasné splacení i cokoliv dalšího je na zonky samozřejmě zdarma. Takhle jednoduše to funguje.